Usl mi křičí k misce. Jo, že ho probudila, světlo tě probudil, promiň. On prostě spí. Mezi okurkou a rajčetem si usnul. Trevorko! Ignor. Já vím, že vás to moc nezajímá. Protože většina z vás jsou chlapy, ale došly mi nové věci na nechty a já se tam používám. A s nimi to tam moc nejde, ale pracuju na tom a mají někdy asi milion další věcí a ještě mi došel stojánek. Výborně, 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 yes, čekala jsem na to. Takový donalizuj si koule, když tady vloguju. Hej, to nekašle. Já teďka si čtu komentáře a bohužel jsem zjistila, že na některé nemůžu odpovídat. Já vůbec nevím proč, třeba tady na tenhle. Vidíte, tady prostě není odpovědět, víte. A já vůbec nevím, jestli píšete z Google Plus nebo z něčeho. A celkem mě to mrzí, protože bych vám třeba ráda odpověděla. Na to, čím to může být, já to totiž vůbec netuším, čím to může být. Zatím si to zkontrolujte, protože pak vám nemůžu odpovědět a vy říkáte, že vás ignoruju a já za to prostě nemůžu. Jinak moc děkuji za hezké komentáře. Hrozně ráda si čtu vaše komentáře, protože mě to baví. A já bych třeba chtěla vědět, mě zajímá, kolik vám je, když se na mě díváte. Sice jako YouTube má nějaké statistiky, ale tak jako víte co, já jsem si taky všude možné házila různý věk, takže napište mi do komentářů, kolik vám je. Dneska je den, kdy začínám pořádně dělat nový cosplay, je to těžký, protože to je těžký cosplay a tak jsem si na pomoc přizvala kamarádku Šial, která už má s cosplayem větší zkušenosti než já, hlavně s tvorbou armoru, což je něco, co mě fakt zatím moc nejde. No a tak teďka pro ní jedu, máme do oby koupit nějaké věci a dneska máme celý den na to, aby jsme dělali mi cosplay. Dneska dorazili naši a šli jsme do asijské restaurace, nebo asijské město Modrý zub a je to tajská, že v tom světě vypadá strašně divně. Je to tady moc dobré, mám to moc ráda. Měl jsem pár drinků, protože naše má to nikdy čas alkohol, je to takové náročné. Ale moc mi to chutnalo, měla jsem tajskou polévku s kokosovým mlékem, kterému mám moc ráda. Akorát bylo pálivo jak čert. No a teď asi pojím si ještě někam sednout na drink. A zítra budu s vámi nakupovat, protože jsem měla svátek, když mi říkala, že mi něco koupí, tak se těším. A víte, co se mi to strašně líbí? Tady tohle. Podívejte, třpitky, ty jsou úplně boží. Hrozně se mi to líbí. To bych chtěla domů. Naši mě vzali na místo, kde je tady nejhezčí výhled v Praze, tak jsem zvědavá. Tak to ne, tak vypadám strašně zůsta. Ježiš, mami. Ne, jestli je řeší, tak musíš. Vy tě nefotíme, tě natáčím. Ty mě natáčíš, no to je úžasné. No to je vážné. To je prima tohle. To je butik Banky Matragy. Ženské, která šije pro ženy šejků. Z České republiky. Do arabského světa. Večeře s našima se protáhla hodně, hodně dlouho, hodně, hodně drinků a byli jsme na strašně hezkých místech, jako třeba na střeše, na Staroměstském náměstí, kde to znají naši a já ne, protože naši mají centrum oběhané a já jako každý trapný Pražák mě centrum nezajímá, protože hromada turistů a tak. Tak mě tam vzali na drink a bylo to tam fakt hezké a pak jsme šli jako oběhat Malostranské náměstí, nebo teda, pardon, Malostranské Staroměstské. A teďka valím domů a Fiola mě vyzvedne, prostě jsem strašně unavená, jsem částečně fakt opila. Což mě netěší, protože zítra v 7.30 vyjíždíme do mostu a Fiola si jde skočit tandem. Je brzo ráno, v sobotu brzo ráno. Slyšíte to taky? Sorry.
od rána. Cože? Jo. Ne, ne. Jo. Já jsem právě úplně v klidu. Ne, fakt ne. Jsem méně nervóznější, než jsem chtěl poprvé letět letadlem. Tak málo nervózní jsem. Ne, fakt, ale hej, proč mi nevěří žádná závrat, žádný prostě věci, ne, nic, prostě jedeme letiště, co je? Já se na to těším, já se na to upřímně fakt těším. Protože to je super, všichni mi říkáte, jak je to super, tak proč najednou se vám bát? Jo, jo, já už jsem skákala, je to i let zpátky, je to fajn. Jsme na místě. No, ještě pořád se nezměnili tvý pocity. Ne. Fakt ne. Já nevím, proč pořád vyvíjeli. Já nevím, já se ptám. Já se těším na tenhle letadlem. Jediný, čeho se bojím vlastně nejvíc, je, že mi znova zalehnou uši. Já jak jsem na posledy... Nemám, no. Teď ne, teď by neměli, ale hele. Nevíš, tělo, aha, takže se bojí. Tělo je... Takže se bojí. Bojím se, ale zalehnutí uší. Původně měl Fiola zaplacené bez toho, bez fotografa. Ale já vás mám rád a proto jsem zařídil, že ve vlogu uvidíte ten let. Jo. Já jsem skákala krát bez točení, no. Tak ono to není úplně tak drahý. Jako, to drahý jako prase. Je to, no, je to více jak 2 litry a plus fleška, takže dostanu jako flešku. Tady to tam platíš. A pak tam platíš to natáčení. Jako takový. Což je hustý, protože obecně já už počítám s tím, že znova skákat nechci, takže počítám, že skočím jednou. To já bych si klidně skočila. No jo, no, tak mohl jsem místo flešky koupit další let, jo. Ani na to nemám boty. No, na to nemusíš. Musíš. Pak? Pevné. Okej. Okay. Hello. Sluší ti to. Sluší mi to. Jo. Já jsem se ptal, jestli to nemá jako merchandise, ještě ne. Neprodávaj bundy jako merchandise. Tak Fiola právě nastoupil do letadla a už odlít někde nad náma a chudba skákat. Tak jsem to vědomila, jak to zvládne, vůbec se nebál. Já se taky minule nebála, ale tak je to celkem zážitek. Chtěla bych to znovu zkusit. Minule jsem měla video, takže to bylo trošku jiné. No nic, zase nachystat na přistání. No, to se mi snad jenom zdá. Tak Filipe, gratuluju. Nice. Jaký to bylo? Skvělý. Boží.
řeknu ti, je to halus. Je to hustý. Je to skvělý. Ale upřímně řečeno jsem si víc užil led padákem, než ten s volný pád. Ten volný pád je úplně... Rychlej, no. Na mě úplně o ničem. Mám radši volný pády, jak jsme byli v, říct, že jsme se na atrakcích. Protože tam je to prostě jakoby, jako víc si to užiješ. Tady jako nedýcháš, nemůžeš se nadechnout, nemůžeš nic. Ale super, jako fakt úplně. A byli příjemný. Dělal s tebou vývrtky? Jenom jednu. Ty vole, mě se mnou udělal půlku toho zpátky, já jsem říkal ještě, pojď. A on jo, to tam jasně, stočil. Jasně, takhle vývrtky, on to najednou stočil úplně z ničeho nic jako dolů. A my jsme letěli, ty vole, úplně brutálně. Masakr, ty vole. Takže s ostupem, Fiolo, co ty na to? Je to hustokruto přísná věc a měli byste si to zkusit. Jakože, já vím, že vy to nevěříte, já jsem se fakt nebál. Nebál jsem se při stoupání letadla, nebál jsem se ani při tom samotném, když jsem koukal dolů. Já jsem si to chtěl užít a byl jsem na to připravený. Z tohohle pohledu, protože kdybych nikdy neletěl před tím letadlem, tak bych se bál. Ale tím, že už mám to... Já jsem se víc bál toho, že mi zalehnou uši. A to se nestalo, takže jsem si to užil. A pak, co mě teda hodně překvapilo, jediná věc, negativní, nemohl jsem dýchat. To je normální. A teď nevím, počkej. Tam, myslím. Tam? Ne, nebo já nevím. Já mám pocit, že jsem, ale... Jdeme ještě teďka za Grunem. My se pozvali k jeho mámě na oběd. Jako kozoprt, nebo já vlastně myslím, ne, korozum. Já myslím, že tudy jsem nejel. Ale tak. Já mám pocit, že jsme tady majeli. Jo. A teďka jsme jenom úplně potom špatně. Já jsem tady v místě kolem mostu poprvé, vlastně louny a most a tak, a hrozně překvapuje, jak je to tady krásné. To prostředí, ne to prostředí, neříkám přímo město, ale myslím ty kopečky, jak jsou tady. Slyšíme z kopečku třeba prostě pak obrovský kopec prostě. A tam je to úplně, tady to úplně všude, kopečky, dokonce jsem viděla poprvé horu Říp, které jsem ji mohla vidět už předtím, ale já jsem se neuvědomila, že je to hora Říp. Teďka jsem se dívala a říkám, tyjo, tady je, tady je to rovné, já to slyším, že je takový kopec, tak to byl Říp. A je to tady fakt hezky taková, že si říká, že to není, jak to říká, to není. To není co? Svět, to je zahrádka. Zase si kocháte, pane doktore? Ano. Tak já se kochám teďka krajinou. A tam je nějaký hrozně hezký kostel, dřevěný. Tady v tom mostě je věcí. A tam je nějaký zámek nebo něco. A Fiolo se zase ztratil. Juhu. Tohle jsou prosím kozoprdy. Korozluky, já to říkám kozoprdy. A on je tady v tom domečku. A? No v tom všedním. Taková prdel světa. Ne, nedělám, nesmíju se ti grůl, nesmíju. Já jo. Ty vole. Myslíš, že nás sní? Klídne. Čedájské. Klídne. My nejsme ti, kteří hledáš. Nejsme ti, kteří hledáš. Teď se máme u nás na balíkově. Kozoprdy. Já přemýšlím, kdy tady scháníš internet. Protože my tady nemáme pomalu jistý. Tamhle odsaď, tam je most. Tam, stroj, tam je teda. Jsme u Gruna. Nacpali nás, tady mám kafe. Práskáš to. A, takže pokud tohle to sleduje někdo další v redakci, tak ano, na řadě je Vitus. Těším se, čím nás... na Slovensko. No, čím nás poctí Vitus. Doufám, že to bude něco ve formě aspoň chleba a sůl, aby měl. Do Slovenska. Prý, můžu tím mám prst a vodu. Prst a vodu. To bylo v tom, v 300 vypadu. Aha. Přijeli ten Peršan. Ale to je u Termopil, to není Slovensko. O skoro. Tak, ježišmarja, stejně musíš na východ, tak co? A Grunova mamka strašně dobře peče. Grunu taťka dělá skvělý kafe. A jako fakt skvělý kafe. Mm, fakt jako dobrý. Nejradši bych úplně zavedl pobočku od nový, prostě místo Starbucks bych to pojmenoval Grunbucks. A začal bych to prodávat. Začal bych tam prodávat. Paní Grunová a... Mm-hmm. A tohle bys to měl prodávat takový ty zákusky, co jsou... Ty vytvíně, jdeš do Starbucks, víš, a tam máš ty tolážky. Přesně to. Já bych byl každý den ráno tohleto, stačilo by jeden kousek, takovýhle kafe a jsem nastartovaný. Inspekce. Tady. No, protože jsme je tam chtěli. Tak to ukáž. Ale... Je to pěkný. Ukáž mi čmeláky. Tak se pojď podívat. Oni to nemají moc rádi odhalen, ale koukej, máme tam čmeláky. Luxusní. Ty a my už tam jsou jenom ty velký, což budou samice. A oni pak zase zdrhnou a založí si nový čmelík. A já to musím přikrýt. Tam je třeba první kopec.
prostě kopec. To je kopec. Taký random kopec. Víš, jak se to musí sáňkovat? Hej, tak jako, že bych se s někama nacpala, až se nevíš, že jsem sáňkovat. A tady, tady takovýchhle, jak je tam úplně hromad. A takových divných kopců je tady úplně mega moc. Třeba Říp, že jo? No třeba Říp, ale když trošku dál, ale už na obec. To mi prostě další, prostě. Tady, tady, prostě. Tam taky, prostě. To je strašně zvláštní, já fakt se mi to líbí. Takové zvláštní, jak v cizině mi to přijde. Tam jsou další. Dneska si uklidím. To potřebuješ slyšet, mamko. To je super. Dneska si uklidím. Prostě tak roz... uklidí dole, dole. Já počkám na mega super vysavač. To víte, my jsi za měsíc, že ti to podrá. Fakt? Další kopeček. Maty a kopeček. Kopetus.